Přátelé, krásné, hezké dopoledne. Já vás všechno nejsrdečně vítám jménem našeho města Rybník nad Bečvou. Jsem strašně moc rád, že jste přišli v tak hojném počtu. I ti, co přijeli vozidly nebo na motorkách, i vy, co jste se přišli podívat. Takže já bych všem chtěl popřát, ať bez nehody, bez technických problémů dojedete na Helštín a nám bych všem popřát krásnou neděli. A On Time klubu Helštín děkujeme, že jejich domovištěm je naše město. Takže já děkuji, poprosil bych hovali pokles, protože opravdu to zázemí tady v Rybníku máme výborné a už bych to tak všude každé městě na prvý přistupil. Takže já vás poprosím po chvilku pozornosti, sdělím pár informací k naší jízdě. Hnedka na úvod bych řekl, nejedná se o žádný závod. Jedeme na pohodu, v klidu vyhrává každý, kdo jede na hrát, to se tam vyškráme, bez žádných problémů, takže prosím vás, v klidu, pochejte se, dívejte se krajinou, kde co je zajímavého a startuje se 10.30, to znamená za necelých 10 minut. Thank you.
Thank you.